Piráti zužovali moře po celé generace. A tak jsem přísahal, že je zničím. Jenže pak přišel ten kluk. Jack Sparrow. Chyťte ho! Všechno mi sebral. A ve mně rostl. Moře ovládli mrtví muži. Hledají perlu, dívku a Sparrowa. Slyšel jsem pomocný španělským kapitánovi. Ten uštval a zabil tisíce mužů. Ne, mužů ne, to ne. Pirátů. Pirátů. Ten Španěl si říkal nějak španělsky. Jde po tobě, Jacku. Kde máš loď? Posádku! Kalhoty! Čeku! Omlouvám se, ty furt mluvíš? Již brzy. Neschováš se. Najdi mi Sparrowa. Měli bychom být spojenci. Podle toho, kde máš ruce, jsme víc než to. Lopice. Poslední dobrodružství. Nechci potížit. To máš nudné život. Začíná. Za všechno mi zaplatí. Piráti z Karibiku, Salazarova pomsta. Ti muži hledají Jacka. Já plavu pryč. Karino, přestaň. Ne, nepřestávej. Tohle už přeháníš. Nepřehání. Viděl jsem kotníky. Kdyby zdržel zobák, viděl bys víc. Brzy v kinech ve 3D.